Čau lidi, tak my jsme zase tady s novým videem po dlouhý době. Jsme tady na otevíračce v Colorádu ve Vrchlabí, kde vlastně tady se otevřely nový dirtový skoky, jsou za váma. A teďka budeme mít na programu, že se tady párkrát zaskáčeme, potom bude pump trackový závod, kde prostě pojedou se kolečka na čas. A potom si myslím, že bude večerní vipov, tak tam z toho možná uděláme taky nějakou část, chci asi jdem zajezdit. Takže vzhledem k tomu, že máme ještě dost času, je teplo a chce si nám nic dělat, tak jdeme do skateparku zanadávat si no, na nějaký něco takovýho. Prostě zkusíme tam dát nějaký jakoby street park, prostě něco takovýho plán. Jako moc to v tom neumíme, protože my jsme dětťáci. My jsme dětťáci.
Pojď, dobrý, pojď. Dobře. A jedem, jedem. Užička, Jurko. Na trati. Myslím, že rok se zvukem sejde a zajedej tatínka. Tatínek. Dobitej ze spousty dirtových bitev. Honza Užička na trati, Harta Core Bikers. Pojď, chlapé. František Tomáš. Jo, pěkně. Tohle bude super čas. No, jsou vidět nějaký zkušenosti. Dobře, dobře. Slušně se s tím pereš, chlape. Dobře, dobře, dobře. František Tomáš je za půlkou. Slušně klopí. Dobře, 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 dobře. Cílová rovinka. Matyáš Dobeš. Na trati na svojí skákačce. Naši bakra nepřemotivovat, kolouže to jak si vyměla. Dobře, dobře. Kondenzační čáry v kopenkách jsou vidět. Dobrá jízda, super. Paráda. Matyáš Dobeš, že už jde přijet. Vidět si s tím pěkně hraje. Nepřepál to, chlape. Nechal na to. Hlavně to říká další borec. A myslím, ty nejrychlejší borci nám tady opravdu lež, ale hajk ty natáčce. A ve finále to skončí tak, že pak pojď na to. Dojíždí svoji jízdu. Ten motor, který dělá tady všechny ty hromady hlíny a nesmysly. Tak Peťo, pojď na to. Za oddíl Colorado Petr Hitler. Peťo, pojď. Pojď na to. Pojď. Já nechápu, že potom se tady teďka vlastně po tom vypítí, kde to prožívá při té stavbě, že ještě schopný na tom kole vůbec jet. Petr Fidler do jízdy docíle. My moc děkujeme, trenér. Takže už máme vodetej pump track, myslím si, že to dopadlo docela dobře. Teďka za chvilku bude vyhlášení, takže uvidíme, jak to vůbec dopadlo. Pojď, dělej něco. Já nic nemluvím. Aspoň ten tail, to je, pojď. Tak máme tady další. No, skoro. Už se počítám. To se nepočítal. První místo. V kategorii do 6 let. Darek Kouřil. Colorado. 35-50 čas. Darek má při jízdě na kole úplně úžasný výraz, co jsem tady pozoroval. Druhý místo, Matyáš Dobeš. Máka se s tím taky popral slušně. Přejeď pak k autu, musím převlíknout a pojedem, přivez si tam ty věci. A první flag, náš kamarád z Turnova, Ríša Adam. Tak kluci, díky moc, gratulujeme. Děkujeme za účast. A holty vlastně. Takže jo, teď se přesuneme vlastně pomalinku úplně v klidu vedle, kde proběhne nějaká exibice. A pak vlastně spustíme Vipov contest. A viděl jsem tady, že nám přijeli ještě další jezdci. Přijel Adam Semerák, Honza Špika, je tady Erik Pohořelý, pak je tady spousta kluků, který neznám. Určitě tam bude nějaký diktát, takže vydržte, neodcházejte. Bude se na co dívat 100%. My moc děkujeme pro zatím a uvidíme se vedle. To je trošku rozdíl. Takový malinký. Ale my to máme stejný počet, že čeho důle, stejný počet, aha, to musím.
to domů. Porota připravená, takže jedeme na dvě kola. Soutěží se na prostředním skoku. První jede Richard Adam. PCB Benátky, tak pojď Ríšo. Jop. Porota zapíše výsledek. František Tomáš. Matyáš Dobej. Vyněk Kohaňka. Kuba Fidler, Adam Rydval, Honza Užvička, Zdeněk Šír, Bert Kaunic, Filip Pokorný, Petr Šetíček, Kačer, Semiš, to uzavřou. Takže já myslím, že se postupně můžete začít řadit. Tíček to máš. Pojď! Vidím BMXo. Pojď, panouši! Pojď, pando! Pojď, Abej! Jo! A malinko se tam rozvěsil, dobrý. Dobež, další na startu. Je tam volno, kluci, dobrý, v pohodě. Au. Milek mě zjebel. Když chcete, podívejte se na Honzu Kačerovou. Honza Špika. Ale předaj! Předat! Krása! Na to! Pando! Pojď, panouši! Pojď! Pojď, panouši, dáme! Dobře, odlepil! Jo! František Tomáš! Další bude, který se nám připraví, je Matyáš Dobeř. Můžeme? Pojď, Maty! Pojď, Maty, dávej! Pojď, Maty! Matyáš Dobeř! Kroutil a dokroutil! Ale bylo dobré. Pamatuj se, pamatujte si ty jezdce, protože za rok. Vlastně Kuba Fidler, vedle František. Kde je Fanda? Fanda je tady. Najíždí, pozor, pozor. Bez helmy, parádičky zase. Opust výcvikový prostor. Desátej flek, Petr Šetíček. Peťo, pojď k nám. Děkujeme, že jsi přijel, to si moc vážíme mezi nás. Čau. Devátej flek, Erik Pohořelý. Mě to umístění trošku překvapuje, ale budíš, dobře. Osmý místo, Bert Kaunic. Bert Kaunic, osmý flek. Sedmý flek. Petr Vích. Já si furt nepamatuju to jméno toho týmu, jak to bylo, Ganja, Opa Ganga Style, ty vajíčí. Jasně. Takže to máme. A to jsi si trávu, abych chytal. To bylo sedmý místo, Peťa Ví. Šestý místo, Bruno Němec. Kantorovče vyjezdci, Jeví a Mírek.
Pátej flek, Kačer! On to pojď taky mezi nás! Čtvrtý flek, Filip Pokorný! Koupil do za mě, že se tvoje vypěl hodně dízly. A to samý Bertovi. Teďka teda myslím, že vyhlašujeme třetí místo. Třetí místo má Honza Nedomlel. Vrchavský borec. Já jsem mluvil, tady jsou strašný zmatky jako v tom. Taky k nám, ať seš aspoň na fotkách, ty vole. Pojď sem! Zatím neběží, tak to se na něj asi vykašlám. Co? Sere na něj. Dobrý, a první místo Adam Semerák. Jsem myš. Ale kurci, já vám fakt všem moc děkuju, že jste přišli. Prosím tě, já se to úplně podělám. To jsi za to kol? Jsem toho vrátil. Tak tohle to je konec videa, doufám, že se vám video líbilo. Když tak lajkujte, komentujte a napište nějaký návrhy na videa. A tohle by bylo, takže tak čau.